Tohle, co vidíte, není Minecraft. Nevěříte? Když jsem ještě chodil do školy, tak jsme všichni chtěli hrát Minecraft, jenomže ve škole ho prostě neměli, že jo? Tak jsme hledali cokoliv na internetu, co se tomu aspoň trošku podobalo. A dneska zjistíme, jestli se ty internetové fake Minecraft hry za ty roky aspoň trošku zlepšily. A začneme teda Robloxem. Tohle vypadá normálně, jak kdybych zapínal Minecraft. Roblox Edition. Tak to vypadá úplně jako normální Minecraft. Akorát máme render distance, že 2. Jo, a to jsem já. Normálně můžeme ničit bloky a všechno. Sprintovat můžeme. Au. No ale začíná nám tady noc a tohle vypadá jako úplně normální Minecraft, až na ten kaktus teda. Počkej, já chci kaktus do ruky, ale když je tma, tak se tu budou spawnovat monstra nějaký. Schválně, jo, hele, klač do vody. OK, tak to se... Máme půl srdíčka, ale je tu slepice. Nazdar slepice. Zajímavý, že můžu položit kaktus takhle vedle písku. Au. Dobře. Jak jako horror mod. Tak jo, proč se topím ve vodě? Všude kolem mě je led a nic jiného. Nevím, jestli se mám bát nebo něco. Je tu ovce, zabijeme ovci. Funguje tady nějaký jakože, nebo prostě můžu spamovat. Asi můžu spamovat. Výborně. Máme 3 vlny, můžeme... Proč se tohle video proměnilo na horror video? Tak jo, já si vás klidně vezmu. Když jste se tu takhle hezky spawnuli. Proč je tak velmi velká noc? A už se trochu bojím. Samozřejmě jako první natěžíme teda strom. Máme crafting table. Můžeme si udělat i tyčky. Bojím jsem se tě lekl. Počkej, když jsem se mu podíval do očí a nic se nestalo. Tak jo. Tohle je Minecraft. OK, tak ne. Dobře, beru zpět. Omlouvám se ti. Už se... dobře. Co se stalo? Já žiju? Žiju nebo nežiju? Dáme si single player a otevřeme si tady jeden svět. A zase jsem se spawnul uprostřed světa, uprostřed vody. Dobře, vezmeme strom. Proč je tu ten Enderman zase? Však nebyla noc. Tak jo, honem rychle. Proč je tu obchod? What? Můžu normálně nakupovat. Za Robuxy, no jasně. Dáme si rychlej cíl jenom, že najdeme železo. Jestli to vůbec tady půjde v té hře. Pokud najdeme železo, tak tahle hra je A tier. Musíme najít železo, takže se tu prostě zakupu sem. Dobrá kejvka. Hele, uhlí. Tak tady normálně jsou prostě normální věci. Samozřejmě je to trochu jiný než normální Minecraft, ale jako... Za mě, hele, v pohodě. Trochu jsem se toho bál, ale Minecraft v Robloxu vypadá skoro jako normální Minecraft. Výborně, máme železo. Takže Minecraft v Robloxu bych normálně hodil do Ačka. Jako další máme Mineclone. OK, na první pohled vypadá to jako ty trošku starší verze Minecraftu. Dáme play game, survival a ukaž. Wow. OK, tak tohle už vypadá hodně jinak. Strašně divně se mi ovládá myš. Ale hnedka tu mám nějaký domeček a spad sem. Ty textury těch věcí, co mám dole v inventáři, jsou velice kvalitní. Můžu to... Aha, takže Instamine, chápu, ta myš se ovládá fakt jako hrozně. Ale vypadá to jako Minecraft, hele jo, nebudu si stěžovat. Kde bylo to prase, já chci zabít prase. No pojď, jdu si pro tebe. Tam ten strom je dobře zahalej, takhle. Dobře, a prase zmizelo ve vodě. Ono fakt zmizelo. A já můžu dýchat do nekonečna. To skákání je taky úplně hrozně divný. Ale hele, zkusíme. Aha, to jsem si vybral tady. Hele, o diamantový blok a hnedka můžu stavět diamantový bloky. Když jsem si dal survival schválně, můžu vůbec nějak jako ublížit tady v té hře? Ale schválně, jo. Vystavíme se nahoru. Tak to se ovládá nejhůř tohle. To tady budu hodně dlouho. Já musím držet ten nezerník díl, abych vyskočil co nejvíš, abych pod sebe vůbec mohl dát blok, protože když to jenom zmáčknu, tak skočím málo a ten blok tam pod sebe nezvládnu dát, tak to je strašný. Ale už tu máme větší render distance a vypadá to na nějaký ostrovy tady kolem. Ale zkusíme skočit dolů, jestli se mi vůbec něco stane. Tak já plachtím jak normální slepice. Dobrý. Takže fall damage tady neexistuje v téhle hře. A proč bliká to prase, když ho hitnu? Pojď sem. Spinkáš? Jo, on určitě spinká. Ale zkusíme na tady té hoře postavit nějaký malinký domeček. Máme tu nějaký knihovny, abych byl jakože vzdělaný, vnitřní oheň, krásnej. No hele, jako stavět se tu asi nějak dá, není to úplně nejhorší, není to tak hrozný, jako když stavilo AI v Minecraftu v minulém videu, pokud jste to nevěděli, běžte se podívat, no ale stavět se tu tak nějak jako asi dá, ale jinak tady úplně nevím co jinýho. Takže Mineclone, B tier, stavění docela v pohodě. No jako další tu máme Build and Crash. To vypadá spíš jako Roblox menu zatím. Tady je parkour, ale zkusíme parkour. První tady na mě vyskočilo tohle, tak pojďme na to. Wow, OK. Proč je všude kolem mě lava? Dobře, tady není úplně čas na... Řeknu vám teda, že ovládání je docela jako
Nic moc. Parkour kašlu, co je crash. Takže teďka předpokládám, že prostě budu dobrý zvuk, kámo. Proč oběma tlačítkama stavím? Čím to jako zničím? C play, Q menu, alt delete. Proč? Co to je? Tady jsou zvířátka. No tak to jo. Čum, hele, ovečka, kravička, prasátko, všechno to máme. Počkej. Altem ničím. Tak to je extrémně divný, ale dobrá fyzika tady je, kámo. Tak, máme tu ale spoustu bloků, jak tak koukám. Ale ty zvířátka jsou super. Ty tam určitě dáme, hele, víš co, uděláme tady ohradu. Dáme si tam, dívej, tady dáme takhle zvířátka. Mají hezký debatní kroužek. Jo, počkej, já vlevo si můžu ještě vybrat jako, jo, takhle, jako co to bude. Tak to je dobrý, ale, moment, tak, schody, tak, to je sklo, Tady mají normálně kostky jak na náměstí. Úplně prach z toho je. Takže když dáme C, play, asi použijeme tohle. Aha, takže... Ne! Tak to se mi nelíbí. Vezmeme tady nějakou bombu. Jo, takhle, aha. Tak moment, to dáme sem a odbouchneme to. OK, hele, jakože to je docela zajímavý. Nečekal jsem, že to bude takhle efektivní. OK, kanon nic moc. Ale pozor, máme tady tornádo a to valí jako mega dobře, musím říct. Docela zábavná hra, dám to do Ačka. Tohle je reálně dobrá hra. Zatím ty hry nebyly vůbec jako špatný, docela jako v pohodě. Ale to se samozřejmě hodně rychle změní. Máme tu totiž první hru z Microsoft Storeu. Jasně, že máme jako první reklamu. Tak jo, tohle jsme my. Proč je tu tahle hudba? A nevypadá to až tak špatně, jako to vypadalo na fotkách. Můžeme mít Batmana, můžeme být Joker, Dream, je jasný, ale potřebujeme tady ty penízky nějaký. Dáme play. Vypadá to jako Minecraft pro děti. Jako Minecraft jako je docela dětská hra, ale OK, tak tohle tak to se nedá hrát. Já otočím myší o milimetr a dívej, co mi to dělá. Já potřebuji, aby ta myš zmizela. Víš, jak mi tady jde vidět, prostě to tady být nemá. OK, ale je to F5. Už teď umírám pomalu a jde po mně zombík. OK. A nemůžu se na něj podívat, protože moje myš nefunguje. Já ho nemůžu ani zmlátit, ale musím si vzít meč. A zabili jsme prvního zombíka. A to nevím, proč je tu zasekli. A to byl teprve začátek tady téhle výborné hry. Cčkem se zmenším. Proč? Tady jsou nějaký questy? To se fakt nedá. Ale vidíme, že vlastně všechno je za peníze. Já se chci dostat aspoň ke stromu, prosím. Jestli to vůbec půjde zbořit. Ne. Nejde nic. A když dám R, tak můžu vytvořit studnu za 5 penízků. Takže přesně obráceně jako, můžeš toho nechat. Prosím. Přesně obráceně jako v normálním Minecraftu. Takže pravým tlačítkem, tím čím byste v Minecraftu pokládali, tak tady těžím. Co se stalo právě? Ta myš je úplně otřesná. A proč to tak funguje? Tak opatrně, tak vytěžíme strom. Tak, můžeme si něco vykraftit. Na sekeru potřebujeme 2 logy a 4 tyčky. Co? Takže teďka si sekeru neudělám. Tak, teď si můžeme udělat sekeru. Výborně, a máme sekeru dřevěnou. Zase se mi zbláznila myš totálně. Já to zkusím restartovat, protože tohle mě fakt štve. Save, exit. No a vůbec nic se nezměnilo. Někdo mě mlátí. Aha, skeleton. A skeleton mluví stejně jako zombík a padají z něho očividně železa. Musím to dát bohužel do Dčka. Vypadá to hezky, ale je to nehratelný. Odinstalovat, s pánem bohem, už to nikdy nechci vidět. A po téhle krásné zkušenosti tu máme další hru z Microsoft Store. Worldcraft 3D Build and Block Craft. OK. Video vypadá zajímavě, ta hudba. Jsem se vrátil do roku 2014 na YouTube, tak třeba se to bude ovládat líp. A možná to bude fakt dobrá hra, nikdy nevíš. Máme tu hezký dýně, nějaký kukina visící, pečený makaron. Můžeme si vybrat tady skin. Ne, že by to teda byly dobrý skiny, ale víš co, dáme si tady senseje, protože dávno předtím, než čas dostal jméno. Chápeš, ne? Options, Medieval Modern Technology, to si můžu vybrat texture pack, jo, necháme si Medieval. Dáme single player, uděláme si svět, ahoj, survival, normal, můžu si dát i peaceful, jdeme na to. A jako první vidím, že hra funguje normálně, ničím stejně jako v Minecraftu, ale nemůžu to držet. Proč to nejde držet? Má to trochu divný pohyby. Jakože vypadá to docela v pohodě. Je to jako Minecraft s texture packem, ale jsou tady roztomilý zvířátka docela. Okay, ty jsou pěkný. Ahoj kravičko. Můžu tě majznout? Můžu. Hele, to je první hra, kde funguje normálně jako mlácení mobů. Sice to trvá, než ho můžete bouchnout znova, ale dobrý. A máme maso. Nice. A je tady první kejvka. Máme tu asi nějaký železo, nějaký uhlí, ale já chci zničit ten strom, jak to udělám. Má to
asi trochu jiný princip než normální Minecraft, ale to vůbec nevadí, vypadá to dobře, ale chci toto jako zničit a proč to nemůžu zničit? Tam je slepice! Moment, musíme se podívat na slepici okamžitě. Já nevím, jak se sprintuje. A tam je hnedka i zombík, to si děláš srandu. Teď není noc, proč se spawnují zombíci? Ale ta slepice je dobrá. Zvířata mají hezký ty textury, to jako se musí nechat. Nazdar. A já furt nevím, jak se ničí bloky, ale tímhle jako mlátím, ale nemůžu tím zničit blok. Kvéčkem? Ne. Z, X, C, V, B, M. Jak mám zničit ten blok? Ahoj ovco. Ježiš, tak ty máš dobrou vlnu. Já chci ničit bloky. A třeba nemůžu ničit bloky, dokud nenajdu nástroje na to, ale jako kde je mám hledat. Ale zkusíme ho zabít a třeba z něj něco padne. Něco dobrýho. Napojď. OK, máme tu Blaze Rod a Glowstone Dust, ale nic z toho nemůžu použít na vykutání dřeva. A máme tu poušť, hustý. OK, podívám se na tutoriál, protože já nevím. A on to hraje na mobilu. To všichni hrajou na mobilu? Tam je i kočka. A zajíc. Zajíc, já jsem říct králíček a zajíc dohromady. Co je tohle pro boha? Proč má na hlavě meloun? To bude nějaký rys. Proč drháš ode mě? Jsem ti nic neudělal. Au, a už na mě útočí, OK. Jo, počkej, on něco háže. No to ne. To já tady s tebou nebudu na skle. Odcházím. Papa. Jak to udělám? Já chci rozbít normálně bloky. Ne, tam je pes a je to mops. Tam je Čeněk. Tam je můj pes. No to si děláš srandu. Tady je fakt Čenda. Ahoj. No tak to jo. Ne, promiň, já jsem tě nechtěl bouchnout. Omlouvám se ti. Ahoj. Tak díky tady tomuhle, tahle hra je automaticky S-tier. Jenom kvůli tomu, že tady mají Čendu. Nemůžu sice ničit bloky, ale jsem si jistý, že na mobilu to jde a vypadá to docela v pohodě. Dejte like pro Čeníka. No to je sice hezký, že mi tady ukážete tolik věcí, ale furt nevím, jak mám jako chodit. Teda jak mám jako mlátit. Rozbíjet věci. Můžu se aspoň najíst? Já se ani nemůžu najíst. Ty zvířátka jsou fakt hezký, ale tam jsou asi nějací vlci. Jo, tak ty jsou nebezpeční, ale. Jako mě mrzí, že nemůžu ničit ty stromy, protože jinak by to fakt byla podle mě úplně skvělá hra. Jako něco jako Minecraft, ale vlastně jako trošku něčím zase jiná. To si děláš srandu. Už jsem na to přišel. Ono to stačí držet jenom díl. Tak to jo. Já jsem zvyklý z Minecraftu, že to jako těží jako hned. Ale tady musíš prostě čekat. Dobře, nevadí, ale už aspoň víme, jak na to. Ještě pořád teda nevím, jak to sníst. Asi nemůžu, protože je to raw. Takže si uděláme tady pozor, workbench. Položíme to sem? Nepoložíme. Jak to položím? Nebo musím to pokládat? Tak asi jo, ne? Nemám to zase držet? Polož workbench. Takhle jenom kliknu. Takže tady pravý tlačítko vůbec nefunguje. Máme tu normálně zbraně a všechno. Ale čum, uděláme si styky, uděláme si krumpáč. Hoši, ale přišli jsme na to pomalu. Už jsem chtěl jít na jinou hru, ale začíná mě to bavit. Kde byla ta díra tady? Potřebuju stone. Tady je stone. U kočičky. Ahoj, kočičko! Ježišmarja, ty jsi malinká. Ahoj. Máš hezký oči. Ten krumpáč, jak se tam takhle jako nese, vypadá docela vtipně. Já potřebuji najít tu díru, tam bylo strašně moc dobrých věcí, tam bylo železo, uhlí, všechno. Výborně, tady je nějaká díra. Hned do ní skočím. Tady je dost věcí, tak pojď. No, to je hra, panečku. Zní to, jak kdyby někdo klepal na dveře, ale to nevadí. Tak. Položíme tady krafťáček a uděláme si pořádnej krumpáč stoneovej. Jo. Můžu to aspoň nějak zahodit nebo něco, já to jako nechci mít u sebe. Dejte mi iron. Tady je. Uj, co to je? No tak toho se bojím, ale to je tento. No však víš. Tak to vůbec. Potřebuji okamžitě železný brnění, abych na něj mohl jít. A začíná se stmívat. Ne, on jde po mně. Hochu. Kašli na to. Hele. No tak už je tady. Má stejný zvuky z Minecraftu. To bylo hodně rychlý. Tady je druhý. Proč z něj vypadla ryba? Pojď, tady máš. Naschledanou. Co to z něj padlo? Co to je? Můžu to jako sníst? Proč je tu tolik, ale... Aspoň nejsou tak silně, jak jsem myslel, že budou. Naschle. Já jedem na 3 hity tady s tím krumpáčem. To je docela dobrý krumpáč. Dáme tam všechno železo. A máme naše první železo. Tak po mně... tak teď jsem se vyložil lekl. Tak to bylo nechutný. To jsou hnusný zvuky. Jako já jsem poskočil i v realitě. Nedělám si srandu. Ne. No tak to bylo hnusný teda. Ještě je malý tady. Ten malý zní ten malý zombík zní víc dospělý jak ti staří. Tak teď to byl Minecraft zvuk, pozor. Ježišmarja. Tak jo, začíná to být fakt hodně nebezpečný a já nemám žádný dřevo. Zdrám pryč. A teď já mám uhlí, nemám? Nemám uhlí. Vezmeme si uhlí. Cílem je získat železný krumpáč. Ne, železný meč. Tak na ten mám.
Děláme si železný meč a jdem přežít noc. Tak po mně někdo jde. No dobrý, cipni. Náschle. Železný meč, kde mám železo. Chybí mi styky. Pomoc, bojím se. Potřebuju styky tady. A železný meč. Pojď, tak teď se vás nikoho se nebojím. Pojď. Jo, ty tady po mně něco hážeš, že? To si děláš srandu. Jak jsem říkal, jsou tam čeňkové, takže S-tier hra. To jsme měli úplně takový jako hodně podobný Minecraft a teď tu bude něco trošičku jinýho. Máme tu Voxiom. Je tu Survival, Capture Gems, Battle Royale. Dáme si Survival a uvidíme Loading terén. OK, jsme tu. A můžu lopatou vytěžit strom. Bomba. Co tu můžu dělat? Můžu to nějak vzít? Nebo to musím... to musím Ečkem brát. Máme tu AKčko. A vypadá to na Deagla nebo něco takového. Třílí to, nevím, kde budu zhánět náboje tady, ale a Xkem máme inventář. Máme tu náboje, máme do základu 45 hlíny, nevím proč. Je to tu docela prázdný a jako na to, že dostanu do základu AKčko, tak jsem myslel, že to bude nějak hodně nebezpečí. Ale hele, je tu nějaký hliněný domek, nebo co to je? Ne, to je prostě jenom hlína. Výborně, tam to vypadá na nějakou stavbu. Right click to switch mod. Můžu stavit takhle zeď. Schody. Hoši, tak máme Fortnite v Minecraftu. Oficiálně. Tak to jo. To je tam je i ten Battle Royale. Víš co? Jdem se ho zkusit. Okamžitě potřebuji zkoušet Battle Royale. Ale je docela vtipný, že lopatou můžu těžit... tady je fyzika nějaká. Lopatou můžu těžit úplně všechno. Já ho jdu zabít lopatou, dívej. Tak, nazdar. Ještě dostaneš. Pojď sem, nezdrhej mi. To zní, jak kdybych mu dával pusinky. Umři. Jo, to už padám. Tak jo, where we droppin, boys, where we droppin. Čum, jdeme do Tilted Towers. Čím otevřu? Padák, dobrý, letím tam. Měl jsem přistát na nějakou tu věž, abych mohl mít čestku. Nevadí, půjdeme tady do domečku a pak hnedka půjdeme do hradu. Čestka, výbor, máme hnedka. Hnedka máme náboje. Jak to minimalizuju? Tak, máme zbraň. Kde je někdo? Já ho slyším. Nikoho se nebojím tady. Dejte mi bloky. Co je tohle? To jsou nějaký vzácný věci. Emerald! Budem tradovat. 2 emeraldy, výborně. Tu je. Dívej, jak ho zabiju. Neschovávej se. Kam se schoval? Toxic Fog? Umře! Máme první kill, dámy a pánové. Já jsem úplně nejlepší v tady tomhle. Jo, tu je i mapa. Počkej, já jsem mimo mapu. Teda mimo zónu. Moment, potřebuju TNTčka si vzít do ruky a měl bych jít okamžitě do zóny. Pokud jste si někdy chtěli zahrát Minecraft ve Fortniteu, tak si zahrajte tohle. Teda Fortnite v Minecraftu, tak tohle je úplně skvělý na to. Moment, ale furt to ovládání je trochu divný, jo. Počkej, tam jde bouřka. Musím jít na druhou stranu, tady. Přebít si zbraň. Tak, a jdeme na to. Třeba si udělat stěnu, abych mohl používat stěnu vždycky. A na co jsou ty emeraldy? Jako se mi to líbí, já si to klidně rád vezmu. Zase musím jít do zóny, já jsem úplně daleko. Jsem myslel, že Tilted Towers budou dobrý, ale nic moc, nikdo tam nespadl. Byl jsem tam skoro sám. Už jenom 6 lidí? To je nějaký hrozně rychlý, ne? Kolik nás bylo na začátku, já už si to nepamatuju. OK, však tohle je to Ocean Monument. Tam budou guardiani, ne? OK, ťap, vyťapem to nahoru, ať máme rozhled na všechny. Tam jde týpek. Dostal, dobře dostal. Tady se střílí všude kolem. Kde? Kde jste? Už jenom 5 lidí, tady někdo ťape někde. Nazdár. Chcípni! Pojď sem! Mě neutečeš. Ještě. On mi utekl. Kam zdrh? Tady. Umři! Jo, vyhrál jsem. Ještě jsou 4 lidi. Hele, Scar. Tak Scara beru. On má i to, brokovnici. A mám hrozně málo životu. Proč mám tak málo životu? Já chci... Tak. Workstation. To si můžu... Tady jsou úplně že legendární zbraně. Počkej, moment. Já potřebuji brokovnici, tu potřebuji na blízko. A mám hrozně málo životu. Čím se můžu oživit? Já umřu jinak hned. Potřebuji 6 berries, abych se mohl oživit. A detoxická vlna. 4 lidi jsou pořád. No tak to. Lidi, tohle je jako extrémek. Začíná mi docela strach. Kde jsou berries? Potřebuji berries. Já umřu, já mám 9 životů. Prosím, berries. To si děláš srandu. Tady někdo chodí. Kde chodí? Já musím jít zase dál do zóny, to si děláš srandu. A už po mě střílí někdo. Tam jsou. Dobře, jednoho máme, je ten druhý. Ne, jsem třetí, to si děláš srandu. Víš co, reálně dobrá hra, dám to do Ačka.
Bloxed.io. Vůbec nevím, o čem je tahle hra. Přečteme si tady popisek. How to play sandbox game which bla bla bla. OK, dobře, to nepotřebujeme, to nějak zvládnout. Jo, takhle. To má zase menu jako Roblox a můžu si asi vybrat z několika miniher. Steal a pet, OG Arena PvP Dungeons. Co si dáme? Sandbox Survival tu je. Zkusíme napřed to. Join, takže shiftem sprintuju, zatím to vypadá jak na 2B2T spawnu. Ale vypadá to jako hodně Minecraft. Ahoj. OK, tady si natěžíme blok. Dobrý zvuky, ty se mi líbí. Však to mlaská jak ten týpek. Nice. Ečkam, ne, tabem. Počkej, jak jsem to položil? Co? Tohle je takový hodně jednoduchý, to se mi docela líbí. Hele, uděláme si krumpáč. Ahoj, kravičko. Hele, ty zvířata mají taky hezký, ale je to zase jak když Minecraft s takovým roztomilým resource packem. Au. Dobrý, natěžíme diamanty, ty až potom, že? Ale je to hustý, lidi si normálně píšou v tom chatu a baví se spolu. To je docela dobrá hra. A můj krumpáč asi nemá durabilitu úplně. Au, on mě hitnul. Proč mě mlátí? Tak, jsme venku. Ty zvířata jsou super, ale tak počkej, vykraftíme si krafťák. Tak, omylem jsem si udělal meč, nevadí. Krafťák položíme sem. A už máme spoustu dalších věcí, ukaž. Uděláme si dřevěný brnění, tomu věř. I hned potřebujeme. Mám ho na hlavě, můžu se nějak podívat na sebe? Nazdar. Spicy Wizard, to jsem já. Můžeš mě přestat mlátit? Ale vezmu si meč na něj a zmlátím ho. Mlátím ho mečem, dívej jak dostane. Naschle, co tady zkoušíš na mě? Dívej, jak zdrhá tam další. Mě viděl, jak jsem ho zabil, úplně se mě bojí tady všichni. Stoneový pickaxe, stoneový meč, chestplate ze dřeva, gauntlets, ještě potřebuju sekeru. Tyjo, tam má někdo diamantový brnění. Tohle si taky vezmeme a sekeru. Jo, Ečky můžu i položit věci, hustý. Jo, tabem je totiž inventář, jasný. To jsou jako rukavice, nebo to jsou airpody? Tak, gatě, meč, krumpáč, sekera a čum na to, jak jsme vybavení. No jasný, všichni se mě tady budou bát. A pokud ne? A pokud se mě nebudou bát, tak se mě začnou bát. To je jasný. Musíme zabít nějaký zvířátko. Na ránu? Pojď sem, kravičko, pojď. Čau, masíčko. Nazdar. Hele, jako docela dobrá hra, jako vypadá to hezky. To je něco, co bych si zahrál v hodině na programování třeba, nebo prostě v hodině počítačů. Samozřejmě, nehrajte v hodině hry, dávejte pozor na výuku, že ano, samozřejmě klasicky, ale říkám vám, že tohle bych 100% hrál. Je tady fakt jako hodně her na výběr z toho. Zkusíme Skywars, protože to jsem měl vždycky rád. Map voting, takže vyvoutíme, tak pojď Castle. Dobře, tak to není Castle. Co to je? Už jako můžu hrát? Chest, boty, stone, no tak to mi dej sem všechno, kamaráde. Čum, jak dostanou, neskutečně. Musím být první na středu. Další česta, melouny, železnej, dej to sem. Skrytá čestka, luk, no tak to dávej. Okamžitě vypiju. Okay. A jsem se z toho zakuckal, ale jinak to funguje jako docela dobře, že i kvéčkem můžu prostě vyhodit blok, což je super. Furt mi chybí helma, nebo něco takového. Ukaž. Tak nic, můžu si něco vykraftit. Stone Enchanting Table. Co? Stoneový Enchanting Table? Kde jsou? Tam jsou. Já ti mám mnohem lepší věci než já, ale pojď, co tohle? Hruška? Ne! On mě zhodil. Play again. Má to dost nízkou senzitivitu a je tam trošku odezva, ale jinak je to jako úplně v pohodě. Musím to vyhrát, vám říkám. To vyhraju. I zatím tady mám fakt jako dobrý hry, já to nechápu. Já myslel, že to budou fakt jako špatný hry. Helma. Pum. Dívej ten. OK, tak to se nepovedlo. Ale teďka už vyhraju 100%. Jo, hele, okamžitě, čestka, všechno beru. On má ale, proč má luk? Nechce, mě zhodil. Jo, jako věci nic moc. Ti teda řeknu, jdu k němu. Je mi to jedno. Speedbridge už dělat nebudu. Nefunguje mi to. 100% mám rozbitou myš nebo tak. Já chci nějaký normální věci pro boha. Dívej, tam je hlupák, tam je úplný hlupák. Dívej, jak ho dám. Tam běhá s lukem. Neví, jak dostane strašně moc. Ještě neví. No pojď. Nazdar. Ty dostaneš. Dívej, jak dostává. No jo. Pojď sem. Jitter click, klasicky. Tyjo, dobře tam skočil. No tak pojď ty, já se tě nebojím. Nazdar. Jitter click jak za mlada. No jo. Tak pojďte další, hoši. Pojďte. Tak, spadněte oba dva. Naschle. Asi tady 3 naháníme. Jak idioti. No, pojď. Tak, jeden mrtvej. Ty pojď taky. Mám tě. Pojď sem. No, easy. Kdo je nejlepší tady v té hře? Jsem to já. Dáme si zlatý brnění. Ale máme železný meč. Oh yes. A luk. Oh yes.
Napište do komentářů, jestli byste měli zájem třeba kokonat. Napište do komentářů, jestli byste měli zájem o nějaký videa třeba ze Survival Games, nebo prostě nějaký minihry, jestli by vás to vůbec bavilo. Pojď sem. Chudák vůbec tady neví, co dělá. Ještě jsou dva tam. Celý železný brnění. Ještě potřebuji helmu. Tohle po nich můžu hodit vlastně. Co to dělá? Pebble. To je kamínek? Ne, teď jsem vám spadl. Ale jak ho zhodím. Dívej. Už padá. Nazdár. No jo. No pojď. Tak. A ještě jeden poslední tam. Fireball. Ten si vezmu. Ještě dostaneš jeden. A máme šípy. Easy. Ježiš, ten dostane neskutečně smazáno. Hop. Tak. No jo. Easy. Jak jsem vyhrál úplně nejlepší hráč tady v téhle hře. Za mě opět dobrá hra. Zase Ačko bych tomu klidně dal. Možná i to Esko. Hrál bych to ve škole 100%. Já nechápu, že ty hry jsou zatím furt tak jako dobrý. Minecat 4 to vůbec nezní jako Minecraft. Až na to, že je tam jak mi přeskočil hlas. Minecat 4. Pojďme na to. Vypadá to na 2D Minecraft. Press F to talk to Bob. Ahoj Bobe. Hello, já jsem Bob. Ahoj Bobe. Co chci? Prodávat, nakoupit, ukaž. Nemám nic na prodej. Dobře. Takže co tu mám dělat? Kytka? Dřevo? Strom? Stěžíme to úplně celý to tady rozbiju. Už ti můžu něco prodat, Bobe? Výborně. Prodáme ti listy. Mám $14. Můžu od tebe něco koupit? Jo, krumpáč. Aha. Backpack 4200. OK, takže tím pádem já akorát jdu a budu těžit různé věci, abych je mohl prodat Bobovi. A to je konec mapy, OK. Takže když ti to tady takhle jako prodám všechno, tak mám $95. To je jako celý ta hra? Prostě budu akorát těžit? Nebo co si pod tím mám představit? Hele, našli jsme uhlí. To bych za to mohl dostat dost peněz, ale jako nevím, že co je cílem v této hře, nebo nevím, je to nějaký divný. Tady ti všechno prodáme, mám $319. Či to tak drahý hrozně, a k čemu potřebuji armor, tady nic není. Dáme si lepší krumpáč. Bude to kutat rychleji, nebo dobře, ten kutá docela hodně rychleji. Můžu vůbec stavět? Můžu stavět, tak já se toho pokusím natěžit co nejvíc a pak uvidíme, kolik dostanu peněz za to. Takže mám plný batoh. Všechno to teďka prodáme Bobovi. Máme $600. A co teď? Nebo jako, to je něco jako cookie clicker, že prostě akorát toho máš víc, máš rychlejší klikání. Ale železo, pode mnou je láva, OK, tak tam bych nemusel spadnout. Máme 1000, můžeme si koupit batůžek? Ne, potřebuji 4000. A to bude plastový sáček, akorát. Jo, můžu dát go to spawn tady. Aha, takže nemusím chodit nahoru, tak tím pádem můžu těžit úplně cokoliv tady. Je tu fall damage? Ještě takhle skočím dolů? Ne, takže prostě budu těžit akorát pod sebe, pak se vrátím nahoru, prodám všechno a pak zase skočím dolů a budu pokračovat v těžbě dál. A hele, tady někdo je. Počkej, co mám jako dělat? Jo, to je jako zombík, aha. Je to nějaký TNTčko a čestka, jako otevřu čestku. Prostě zničím? K čemu mi to je? Počkej, to tady položím a... Takže bomby bombujou. Další bomba. Výborně, dostal damage, ale... já taky. Takže máme tady copper pickaxe. A ten by měl těžit teda ještě rychleji. Jo, to je docela rychlost. A jsem v lávě. A jsem v další lávě. Asi nepřežiju. Co to znamená, že to nepřežiju? Respawn? Vůbec nic se nezměnilo, OK. Nevím, jako docela nuda. Cčko. Click to mine. A kam? Dobře. Nemám nejmenší tušení, o co jde v tady téhle hře, ale vůbec to nevypadá jako Minecraft. Jediný, co je tak nějak jako společný, je, že je tu zelená tráva a jo. Aha, takže teďka máme 36 těch penízků a můžeme si koupit miner a on bude těžit za nás, ale teda to ovládání taky úplně, ne že by to fungovalo dobře, jo a on teda těží a trvá mu to jako docela hodně. Dáme si ještě jednoho. Já jim tady teda pomůžu klikat a tím získáváme penízky. Nevím teda, co se tady uprostřed staví, jestli písek z hradu, teda obráceně, hrad z písku, ale to je zase takový cookie clicker akorát. Hele, máme tady dáreček, ukáž.
Já, tak jsem si pustil reklamu, super. Ježišmarja, a teďka budou rychlejší? Ne, mám jich dvakrát víc. Aha, za jednu reklamu, OK. Tak makejte hoši, ať si můžeme koupit další pomocníčky. Ten Rusher vypadá docela najetě, má 2 krumpáče. To vypadá, že už staví druhý hrad z písku, ale k čemu? Už jsem tady zničil skoro celou horu. Celou jsem ho vyklikal. Tady mám nějaký bonus, Thunder. To je zase za reklamu. Skip. Ale teďka prší. Proč máme tolik peněz? Ale už vidím, co stavíme. OK, takže to bude nějaká postavička, ale máme neskutečně moc peněz teďka. Počkej, tak to koupíme Witch, koupíme jednoho Rushera a koupíme jednoho tady toho velkýho. A teď už to půjde samo, ne? Teď ta čarodějnice chodí úplně stejně pomalu jako ti základní. K čemu jste jako? A to mám za úkol jako stěžit celou tu mapu? Collapse? Zase za reklamu, klasicky? Takže tohle asi byla nějaká sopka. Je to dost takový cookie clicker. Už aspoň vidím, co stavíme, tak je to trošku zajímavý a mám nějaký cíl, co tady postavit. Stavíme asi někomu sochu, doufám, že to bude moje socha. Opět tu máme nějakou katastrofu. Výborně, to je peněz, všechny mi je dejte sem. Co je Recold? Ukaž. Akorát tahle hra je vyloženě o tom, jenom že se díváš na reklamy. Klikáš a díváš se na reklamy. Přeskočit. Proč je to tak nahlas? A co se tím stalo? Změnilo se něco? Nic. Vyloženě tady máš strašně moc bonusů, co si můžeš všechny vzít jenom za to, že se podíváš na reklamu. Víš co? Podíváme se na 1, 2, 3, 4 reklamy. Pojďme na to. Maraton reklam, ty vole, fakt tahle hra. Máme 200 000, jenom za 4 reklamy. Tak a blížíme se do finále. Už mám posledních pár kostek a poslední. Bum. Máme to skopaný celý ten ostrov. Co teď? Abych mohl udělat nový svět, tak si musím zase pustit reklamu. Dohrál jsem tu hru za 10 minut a viděl jsem asi 20 reklam, takže Cčko. Jako další tu máme Mine Shooters. Save Your World. A opět tu máme spoustu reklam, co si můžeme pustit, jak jinak. Ta hudba je hrozná, ale snad to vydržíme. A vypadá to tak, že jo. Doslova jediný, co tu je, o čem je ta hra, tak střílím po mobech z Minecraftu a to je všechno. A ti endermeni po mně hážou nějaký úplně divný věci. Proboha, co je tady? Co je tahle hra? Pistolka? Pojď. Čum. Ještě skáču úplně neskutečně do vysoka. Co tady dobře točí. Čím můžu házet ty granáty nebo něco aspoň? Ale ti endermeni jsou fakt divný. Víš, jako co po mně hážou? Bum. Pokaždý, co se trefím do hlavy, tak dostanu, ten porec se furt točí. Pokaždý dostanu znělku, že jsem jim dal headshot a že jsem úplně skvělej. Hele. Headshot. Jak jinak? Jak se dostal nahoru? Tohle je hrozně divná hra. OK, vypadá to, že poslední 2 Iron Golemové. A nejspíš jsem dohrál tu hru, ukaž. A ještě jeden tady skeleton. Super, ten vyhrál? Co teď tady mám dělat, tady už nikdo není. Asi kdybyste se hodně nudili, tak to může být v pohodě. Bčko za mě. Mini Blocks. Menu vypadá zajímavě. Zatím jsem tady žádnou podobnou hru neměl. Hudbička, klasika, ale vypneme. Tak, máme tu mnohem víc nastavení, což je super. Control. To je dost podobný jako v Minecraftu. A když dáme play, tak se zase můžeme vybrat z několika miniher. Máme tu Survival, Creative a pak nějaký minihry. Zkusíme Creative, tak tohle vůbec nevypadá jako Minecraft. Zase se cítím jak na serveru, ani jsem to nedořekl. No, tak tady se docela dost lidí vyřádilo, to tak vypadá. Jo, ale jsou tu normálně bloky jak v Minecraftu, víceméně, slime bloky skáčou i slime bloky, takže reálně je to skoro jako Minecraft. Dáme si ten survival radši, třeba tam to nebude tak moc rozbitý. OK, tak jsme tu a máme rovnou tmu a nenačítaj se. Jo, už dobrý. Tady někdo nedotěžil strom, klasicky. Fuj, ale birch ten neberu, to v žádném případě. Obsidian dobrý, jasný, hnedka bedrock tady. Asi se to taky vyřádili lidi, no. Začneme tím, že si natěžíme dřevo, klasicky. Proč to musím těžit dvakrát, ten jeden blok? Tak jo, můžeme si tu vykraftit. Kraftění je docela jednoduchý, ale asi mi to nevadí. Tak, máme krafťák. Proč se to změnilo na dřevo? What? Tak, teď si vezmeme styky, honem krumpáč. A někdo mě zabíjí. Nevím kdo, ale já mám pocit, že tady tahle hra bude plná cheaterů. A nebo je to jenom rozbitý. Dáme si meč, krumpáč a ještě sekeru. Něco mě tady dole prostě zabíjí. Nevím, co to je. Au. A teď se mi vlevo v rohu zapla prostě reklama jen tak. Já chci v klidu hrát, já nechci medvědy. Víceméně to jako normální Minecraft, jenom s nějakým resource packem. Pavouk, hele.
Au, já ho nemůžu hitnout. No, ale je to teda pěkně rozbitý. XPčka podejte. V lahvičce, tak to jo. Tady si někdo postavil domeček. Nur. No, ale je to pěkně zasekaný, jo. Škoda, jakože tohle kdyby fungovalo dobře, tak je to, myslím si, že v pohodě verze Minecraftu. Dívej, ta kráva je doslova stejná. Hýbe se teda zvláštně trochu, ale zkusím ještě nějaký Skywarsy, třeba v rychlosti jenom. Třeba to půjde líp, tak pojď. OK, tohle je hodně podobný jako v Minecraftu. Nemám ale žádný bloky. A trefím ho? Jo, zabiju ho jenom lukem a šípem. On se vůbec nehejbe. No tak jo, v pohodě, já si nestěžuju. Potřeboval nějaký bloky, abych se dostal dál. Au, ten po mě taky střílí lukem. To není úplně sranda, jakože tady je to o tom, že kdo získal luk, ten vyhrál, nebo? Tak, teď dostal. Doktor Strange, dívej jak dostává, no jo. Teď už ho zabil tam. Tady nejde shiftovat, takže tak jsem spadl dolů. Poslední pokus tomu dáme. Hele, můžu si koupit i nějaký kit, ale nemám na to coiny. Tohle bude třeba lepší mapa. Fakt tohle vypadá úplně jak Minecraft. Tak, wow. Hnedka takhle diamant. No tak to jo, to máme hodně štěstí. Diamantový meč, diamantový chestplate. Kámo, tak tohle jestli nevyhraju, tak jsem oficiálně nejhorší hráč. A oni mají taky diamantové věci. To není fér. No ale ten shift tady prostě nefunguje. Nevím, jak mám udělat. Však spadnu dolů. Tohle je hodně... Ne, on mě zhodil. Jo, oni to mají na altu. Dobrý, tak teď už fakt vážně poslední pokus, už jsem si to přenastavil. Tak, teď tady všechny zabiju. Vyhraju jak nikdy. Pojďme na to. No jasný. Full armor hnedka takhle. No, spoustu bloků. Potřebuji jenom zbraň nějakou. Nemám ještě meč. Co? Já chci meč, pomoc. Máme full dia, ale fakt jediný, co mi chybí, je meč. Dobrý, ale už můžu crouchovat. Super. Jsem asi u někoho nebo na středu? Jsem na středu. 6. Pojď, meč diamantový. Sakra, ale zlatý jabka jsou super. Pomoc! Musím se teleportovat pryč. Málem jsem umřel, ale nevadí, žiju. Ne. Mindblocks za mě úplně v pohodě, ale vůbec mi to nešlo. Takže F. Máme tu předposlední hru a to je Zoocraft. Máme tu spoustu malinkých zvířátek, mají teda dost zvláštní textury, ale jsou to zvířátka. Bože, co to je za hudbu zase? To jsem nepřidal v postprodukci, to je fakt v té hře. Earned money, dobře, takže získáváme peníze. Máme tu mapu Village. Dostanu nějaký odměny, když získám 3 prasata, 2 krávy a 2 kočky, psy, nebo já nevím, co to je. No, dobrý, to já pochopím nějak. Wow, aha, to se ovládá takhle. Jo, nebo VASD, to taky. Takže potřebuju toto. Rope, nebo ne? Au. Proč ho biju? Já je nechci být. Wow. Prase. Jsem ho zmlátil. Takže tím, že ho zmlátím, tak ho vlastně dám na provázek. Já tuhle hru asi úplně nechápu. Tady tohle prase mi furt utíká. Dobře, vezmeme krávu. Nevezmeme krávu. Nebo mám jenom 2? Jo, já mám 2 jenom. Aha, takže vás musím zavést sem. Jo, a máme 2 prasata. Krávu vezmeme taky. To vypadá, že ji ale mlátím. Tak jo, máme prase, ještě nám zbývá 1 kráva a 1 tady to, nevím, co to je. Takže krávu máme. Je to pes. Dog. Vůbec to tak nevypadá, ale je to pes. Dobře, takže máme je všechny. Hurá! Jo, sláva, děkuju, jo, jupi. OK, 7 krav a 2 psy. Dobře, tak to bude rychlý. Proč zmizel? On úplně pufnul, úplně puf. A byl fuč. A poslední kráva jsem vezla úplně sama od sebe. Výborně. Takže máme to všechno. Jdeme do zoo. A co teď tady? $1000 forest? A co jsme mohli dělat s těma zvířatama, ale? Trader. Health? To budu potřebovat? To mě jako budou na mě útočit, ty zvířata, nebo? Takže tohle je zatím moje jako zoo, jo? Takže já si vydělávám peníze tím, že jdu do vesnice a budu tady sbírat zvířata. Jo, tak ten je naštvaný, proč mě bije? Takže si musím dávat pozor na to, jestli jsou hodní nebo zlí ty zvířata. Ten pes je očividně zlej. Buď hodnej, pejsku. Dobrý. Takže dáme další a musíme si vydělat prostě na to, abychom mohli otevřít novou sekci v té zoo, abychom tam mohli mít různý jiný zvířata, který zase budou muset chytat a tím vydělávat víc peněz. Chápu to dobře? Že tady žádný zvířata? Ano, tady jsou. Zahrál jsem si několik kol a pochytal strašně moc zvířat, ale ta hra je vyloženě jenom o tomhle furt dokola a dokola a dokola. Takže za mě tak C.
nic, jako neurazí, nenatkne, asi. A jako poslední tu máme Trapcraft. New game, skin, chce se stát drakem, tahle nechce nikdy zestárnout, OK, dáme si tady toho základního borce. Pro boha, co to je? Já nevěřím tomu, na co se právě dívám. OK, tohle je goofy jak svině. Hello, want to play game with you. Že prý naplní mé přání. Proto to tam bylo, ta přání. Takže já se chci stát s drakem. A on mi to splní, když ochráním portál před zombíkama. Dobře. No a tahle hra byla reálně jenom o tom, že chodily vlny zombíků a vy jste se je snažili zabít. Jakože asi dobrá hra, ale mě to moc nenadchlo a hlavně nevím, jestli už jsem přehlcený všema těma hrama, ale neměl jsem z toho vůbec takovou zábavu. Bylo to trošku matoucí, ani se to neovládalo moc dobře a hlavně když jste dokončili tu vlnu, tak se stalo tohle. Mať ho. Boha, co to je za tanec? Myslím, že tohle jako poslední hra bohatě stačila a dám bych to tak jako do Dčka, co to pro boha bylo. A to je všechno. Dejte like a napište do komentářů, jakou další hru bych si měl ještě zahrát. Ale pochybuju, že to udělám, protože tohle mi myslím na hodně dlouhou dobu stačilo.